Funkce s kritérií. Teď se podíváme již na složitější výpočty, které třeba neděláme denně, ale v okamžiku, kdy potřebujeme zpracovat nějaké údaje podle zadaných kritérií, Excel nám nabízí bezvadné věci. Jsou to například sum if, to je součet s nějakým kritériem, count if, což je počet s nějakým kritériem. A tady máme do suma, do průměr, do počet 2, do max, což je vyhodnocení funkcí s určitými kritérii. Podívejme se, co nám naše tabulka říká. Říká nám, kdy jsme udělali určitý obchod, kolik jsme utržili, kdo z prodejců ten obchod učinil a co vlastně prodal. A teď budeme hodnotit první pohledy na tuto tabulku. Když se podíváme, máme tady funkci sum if, ono nám tohle to moc neříká. Jakmile to ale třikrát, čtyřikrát tu funkci provedete, tak uvidíte, že se v tom vyznáte dobře. Podívejte se, kdykoliv můžete, stojíte-li v té buňce, opět otevřít, vložit funkci a dostat se do argumentů funkce. A tady vidíte, že jsme vybrali oblast C2, C13. Tady budeme posuzovat kritéria. Kritérií je údaj v C2 a sčítáme tyto buňky. Pojďme si to zkusit od začátku, abyste viděli, jak to chodí. Takže funkce fx mě otevře vložit funkci. Mohu dát naposledy použité, ale pro poprvé si vyzkoušejme, že dáme vše, jako kdybychom tu funkci neviděli. Klepnu na s, dostanu se na první funkci od s a hledám sum if. Netrvá dlouho a funkce sum if je na světě, potvrdím a mohu zpracovávat. První je tedy oblast. Je to oblast, kam potom dám kritéria. Takže budu posuzovat, kolik jsme utržili za rok 2009. Označil jsem tedy sloupec rok, kritériem rok 2009. No a už mě nezbývá, než označit, co chci sčítat, ceny. Tady už mi to signalizuje cenu, tady mám určitou nápovědu, tady dostanu ještě větší nápovědu, budu-li potřebovat. Dám OK a součet je hotový. Vidíte, že odpovídá tomu, co už jsem tady zkoušel a co jsem si na vás připravil. Stejně tak pracuji i, když chci vybrat rok 2008, jenom se tady C2 změnilo v C3. Tak tedy pojďme na to. Sum if, když dám naposledy použité, už mě tady čeká. OK. Oblast, to je letopočet. Kritériem je rok 2008. A sčítám ceny. A už mám hotovo, už mám vypočítáno. A vidím, že v 2008 to byla takováto hodnota. Opět hodnoty odpovídají. My můžeme ale pracovat s tím ještě dál. Sum if. Potvrdím OK. A podívejte, já budu zpracovávat, co všechno prodal Jelen. A nebo co všechno prodal Hanko. To je celkem jedno. Takže teďka si tady označím, co prodal Jelen. Tak. A sčítat budu ceny. Teď tady nefiguruje rok, ale figuruje tady kritérium Jelen. OK, a mám spočítáno. Opět to koresponduje tady. Funkce countif je taky funkce zajímavá. Najděte si ji, dejte OK. A co máme hledat? Počet buněk obsahující Hanko. Čili označím tyto buňky, označím Hanko, dám OK a vidím výsledek 6. Stejným způsobem mohu i odsaď fx, count if, naposledy použitých, oblast jsou autíčka, kritérium tentokrát bude BMW a měl bych dostat 3, což jsem tady také dostal. Podívejte se, je možné i zadávat kritéria vlastní, například z klávesnice zadám, že chci sečíst ty obchody, které byly větší než 1 milion. Jak tam zadám 1 milion?
Vyzkoušejme si se mnou. Musím na anglickou klávesnici, to znamená stisknu Shift a Alt vlevo. Přejdu na anglickou klávesnici a teprve pak se Shiftem mohu dát větší. Já se vrátím opět Shift Alt na českou a teď již tam dopíšu ten milion. Tak, co budu sčítat? Samozřejmě ceny a tady už vidím, že to skutečně odpovídá 2003. No a stejným způsobem bych se podíval i na tento count if. Vidíte, že to mohu takovýmto způsobem také ovlivňovat. Kritéria mohou být adresy, mohou být větší, menší, nebo i větší, menší k adrese. S tím si můžete pohrát. Podíváme se nyní na zpracování této tabulky. Ona je stejná jako nahoře, jenom jsem si tady skopíroval hlavičku a dal jsem si sem kritériu, že chci údaje o Jelenovi za rok 2009. To už je složitější kritérium, tak jdem na to. Do suma. Počet prodejů Jelena v 2009. Postavím se a podívám se, jak jsem to dělal. Označím si databázy. Tady máme. Označím si pole, co chci sčítat. A kritéria mám tady, označím si je tímto způsobem. Sečtu OK a je hotovo. Stejným způsobem mohu pracovat například doprůměr s jelenem. Podívejte se, FX, doprůměr mám. Otevřu tuto funkci, označím databázi. Nyní bude pole, které budu sčítat tady a kritéria jsou zde. Mohu i takto označit, to je jedno. A pozor, když dám OK, mám výsledek. Vidíte, že je stejný. Stejným způsobem pracuji s funkcí dopočet. To znamená databáze pole D20. A sečtu, kolik udělal obchodů jelen v roce 2009. Dopočet 2 jsem použil k výpočtu prodejů jelena celkem. To znamená zase označení databáze. Výběr pole, tentokrát je B20, protože budu hodnotit, kolik jelen. V tomhle případě, vidíte, kritérium jsem vzal pouze prodejce jelen. Neberu ohled na rok. A samozřejmě je tady funkce ještě DMAX, která je také poměrně jednoduchá a najde mě maximální hodnotu. Čili databáze je toto. Pole je cena. A kritéria můžeme zvolit celkem libovolně, buď jenom prodejce jelena, potvrdíme, vidíme tady nějakou hodnotu, nebo můžeme kritérium změnit, to znamená jelena a ještě rok 2009. Takovýmto způsobem si s tím můžeme pohrát. Tento způsob zpracování výpočtu je již pokročilý. Vidíte, že není složitý. Je pokročilý jenom v tom, že musíme o těchto funkcích vědět a že si musíme rozmyslet, co je kritérium a co je dalšími argumenty těchto funkcí. Ale složité to příliš není. Argumenty jsou 3, v některých případech jenom 2. Důležité je vědět, že tato možnost je a že nemusíme vycvakávat jednotlivé buňky. Tak, jak jsme si ukazovali předtím. Tady by to šlo, ale představte si, že máte 100 řádků, 1000 řádků.